OK, takže jsme to tady asi katli, předpokládám. Uvidím, jak to katnu. Takže, se to bude ještě načítat 5 hodin. Ale, už tady budeme. A kdybyste chtěli něco, jakože budu dělat nějaký tutoriál, jestli se na tohle video bude vůbec někdo dívat, se nebudu uploadovat třeba 20 videí a nikdo se na ně nepodívá, tak by to bylo fajn a jdeme hrát One More Night a je tady update Prime, takže... Ano, tady dokonce můžu displaynout svoje achievementy, třeba... To je jedno, ale jdeme. 3, počkat. Uno momento, senior. Já to vůbec neumím, tady Ondra to umí velice moc. Teda asi. Ano, tohle... Takže uvidíme, jak nám to půjde. Dobře, takže jdeme, najdeme nějaký lidi, anebo... Ne, jdeme sami. Dobře. Jak už vidíte, tak Max tohle hrál předtím, že má modrou auru, já mám růžovou, fialovou. Já jsem pořád pletu růžovou a fialovou. Já mám jako věcičky v inventáři. Jo, co máš equipnutýho. Já mám, no, ještě 1000 tam mám. Takže jako... Vidím. Už jenom 300. Ne, to je 9, 8 nebo a tak 700. To je asi taky katno. Dobře, budu potřebovat, aby skoku do inventáře, do toho batůžku a co máš za věci. V main. Main a starters. Oba dva. Mám safely helmet. A dál? Co tam máš ještě? Nic. Dobře, nech safety helmet. A main? Co máš main? Nic. Dobře, jdeme. Jak to mám zrušit? Dáš nohu. Co? No, ano. Buď to, anebo dáš... Ne, křížkem ne. Dáš batůžek zase. Takže Ečko. Jo. OK. Takže... Tak jo, tady koho bych se dal? Chceš masku, abys musel nasazovat, anebo flashovat holku? Flashovat. To zní hodně divně. Dobře. To dáš neženou hrozný. Chceš být na kameře nebo v office, duty? Já ty kamery neumím moc. Dobře, tak budeš v office a bude kamery, takže tohle připadá na mě. Musíš sledovat kameru. No, Cheeto Freddy Fazbear No to je Barry. Tady je Barry. Cheeto Freddy Barry. Vezme králíka. A co dělá králík? Bude ti do ofisu, jako ve FNAF 2. Když je v ofisu, tak musíš nechat masku dát. Mezerníkem. Tak jo. Takže jdeme. Já jsem na kameře. Baterku dáváš pravým tlačítkem. A nemusím zavírat dveře. Ne? Nemáme žádnou animáka, u kterého to musíte zavírat dveře zatím. Takže to je ta animace, kam klikání na ten počítač vypadá velice divně. Ano. Masku jsem tam nevěděl. Připrav se na masku. Máme to... Dobrý. Holka leze. A králík. Řekni až masku, jo. To uvidíš, to vlastně uslyšíš a uvidíš. Tady je je v tom... Takhle. Teď. Dobrý. Tahle hra je z začátku hodně pohodlná, ale potom to je úplný bitfest. Potom se prostě potřebuješ mít 4 hráče a tohle byste to dokončili. Ale jak když dokončíš solo, což jsou hrozně blázni, to udělaj. Bacha. To je na mě. Je pryč. Už je 5. Jo, on to je rychlý, tady to trvá tak nevím, minutku. Noc. Je to hodně rychlý. Ono tam je 0, ne, tam je 5 vždycky. Čas letí.
OK, koho? Pana školníka. A ten co dělá? To připadá na tebe a musíš mu podávat supplies. Se ťuká na okno. Jo, teď tady. Tohle buď pro mě, nebo pro oba dva. Je to jedno. Tohle dáme. Budeme muset mít masku díl na sobě, než odejdou. No, tak ne, trvá to 90 sekund. Noc 1. Každou noc jsou těžší, takže bacha. A baterku mám neomezeně dlouho. To nám trvá energii taky. Hej, že teď chargeu na generátoru mezi tím. Když nemám co jiného dělat. To asi bude docela dost náhra na gameplay. No to počkej. Ok, jak mám dávat supplies? Vzít Ačkem. Ečkem, tohle. Jo, budeš držet Ačko. Bacha, králík. Holka jde. Balungor. Jde balonková holka. Venty. Taky dej to flashbang. Tady vleze. Dobrý. Hi. Na noc. Až do páté noci, tak to je docela chill. On začíná být takový trošku těžší. A mně se hodně líbí ta muzika tady. Ten soundtrack je docela dobrý. Bacha, králík, připrav se. Řekni. A holka, když máš masku, tak můžeš používat i baterku zároveň. Dobrý, dali jsme to úplně v pořádku. Tři otazníky. Co mi neví. No, když dáš Y, tak si můžeš číst, co dělají. Konor Maggie. Možná bys to mohl ukázat našim to. A jo, no, já vám to překládat nebudu, protože můj překlad by byl velice kvalitní. Kostrbatý. Ano. Dobře, tak jen také projeď. Oni se to stopnou. Nicméně asi bych dal tady tohle kuře. Prostě máš zapnutý titulky, doufám, že ano? Co? Titulky máš zapnutý, že ano? Asi. Jo, mám. Dobře. Tak poslouchej, až uvidíš prostě ty titulky, footsteps, tak to znamená, že u dveří a musíš zavřít pravý dveře. Já ji potom odstraním z kamery a potom to budeš zavřít, až ti řeknu. Jasný? Pravý úplně. Jo, chtěl to pravý? A tady jsme moc chudý, nemůžeme si to volit, takže jdeme. Ty titulky jsou hrozně dobrý, doporučuji zapnout. Ne, všechny mám. Ano, já to říkám našim sledovatelům. Jako ty úplně vpravo dveře. Ano. Číka jde napravo. Ne, jako ne, vpravo P, tyhle. Tam je to suzení vrátka, tam skoro nikdo nechodí. Jenom ten. Však. Jo, jenom ten bezďák. Tak jo, dej mu supplies. Králík a žena už jdou. Ika. Řekni. Zavři to. Teď? Takže. Flašní. Dobrý. Králík bude za chvíličku, připrav si masku. Teď něco chill. Já jsem dal mezerník a ono to nemezerníkovalo, takže... Aha, jsi mrtvej. Takže jsem mrtvej. Aspoň jsme ukázali, co se stalo, když jsem mrtvej. Jo, každý enemák má unique kill animation, takže... Můžu tě spektatovat vůbec ne. Ano. Nějak to bude možný. No nic, to budu muset solnout. Snad zvládnu. Ne, asi go. Ano. Vidím píč. Nic, nevidím. Takže.
Dobře, chceš dalšího králíka, ale to je akorát kuře. Já úplně to stejně jak králík. Ne. Případně můžeme vzít tohle. Jo, to byla sebe na mě, budu muset bindovat. To Kurva. dává hodně prachu. Já jsem dal omylem tu. Dobrý, máme papeta stejnak. Nevím, Tady. Jo, teď dám tohle. Oni tam budou díl u dveří. Tak, to kuře. Nový. Dobře, takhle, teď to bude trošku intenzivní. Nespej Maxi. Mačkej mezerník, prostě space. Pamuj space. Paše. Jako já ty budu farmit penízky, takže já nebudu nabít energie, takže když... Já musím držet ten mezerník, nebo jenom dát? Ne, jenom klikneš. Držet musíš flashlightu. Tohle bude zajímavý video. Šupláš. Makačíka? Zavírám. Dobře. Dobře. Otevři. Otevírám. Žena. Já jsem omylem posvítil baterkou místo toho, aniž bych si dal masku. Lol. Školníka. Co? Dobrý? Dobrý, máš školníka. Mám? Tady někdo ventoval. Číka. Je pryč. Jo, já nevím. Bude mi hodně peněz za tuhle noc. Penízky. Když tak můžeš dělat větší věcí, Kurva. když máš na sků. Já jsem myslel, že to kámo končí, protože kámo tady stejný to je. On to skončil, on mě jumpscarnul, nebo co ty vole? Já nevím, co se stalo, ale asi jo, ty jsi to dal, ty si dal masku tu masku. No právě to je prostě celý. Ale když máš masku, tak můžeš dělat většinu věcí. Kromě kamery. Jak můžeš dělat úplně všechno. Tak co mám dělat? Tohle, čiku, dáme. Tohle. Škoda. Tohle by se hodilo. Tak jo, můžeme mít že budeme mít víc možností, anebo že budeme rychle jít pryč. Já bych dal víc možností. Když budeme dřív pryč, tak budeme mít málo peněz. Míň. Na kup. Chtěl zapání, Maxi, až to přestane blikat, tak ty právě si masku. Já už jdu vydělat penízky, že budu to natahovat pupeta. OK. Já jsem vypil asi moc bublinek. To jsme dva. Bol mě bříško z toho. To je takže nepijte moc bublinek, nevyplatí se to. Ty dobrý? A nebo si proštěrkávejte to pití, protože já ani bublinky jako nemůžu, ale jakože... Čeká, zavři. Nechám, masku. Otevři. OK, tak to jsem multitaskoval, co cítím mega dobře. Bacha, čeká. Maska. Školník. Neboj, ten na mě. Vezmi školníka. Jako dáme to asi tak do 10. noci, potom to už nebudeme dávat. Potom bude hrozně overwhelmed, to bys musel být hodně jako seřízený. Jak hodinky. Číká. Je pryč. Dobře. Kamo, ten Jan... Vel si to sám? Nemůže, to je skrz sklo. Bubne. Jak mu to vlastně podáváme přes to sklo? Vidíš? Jak se tohle? To je nějaký nový. To je černo. Černo. On má dobrý skin, kámo, to chci taky. Jo. Dobře, takže tohle je něco jako part 4, teda part 3, FNAFko. Bude na kameře, a když na kameře, tak ten jsem dal kameru pryč, jak ten jumpscarne a stane mi mě. Tady bych dal králíka, stejný jak to kuře.
Chceš tady být díl? Víc peněz? Jo, o to trošku. Dobře. Jdem? Yes. Já Ještě to bude králík strašně zleva. moc slyšet to klikání. Ano. Králík jde zleva. Tak ho hlídej. Nebo jakože já ti řeknu, když tak. Šestá noc. Říkám, máme to 10., 13. noc, potom jsme kaput. A kolikátá je teď? 6. A. Vidíš to právo nahoře. Já sorry, já No. jsem si to všiml právě, jak jsem se zeptal. O. Dobrý. Králík. Králík. A čeká. Čeká. Sorry, já to moc Dobrý, nestíhám. dobrý. Dobrý, sprintuj, neboj se sprintovat. Nevím. Janík? Těm, to, že stánu s tom musíme strašně jako speedrunovat. Ano. Říkám, on to bude hodně stressful. Bude to hodně to napínavé. A jaká je ta ventilace tam, ta jako... Bacha, říká Bonik. Říkám, zavři dveře, říkám, strej. Budeš dávat pryč tam ty? A ty levý, prosím. O jo, dobře. Protože já, že jo, poběhnu tam, ale už nemám. Já to bude strašně dlouhý na sestřině. Teda. Mango. To zvládneš, jo? A tomu akorát dám však, ne? Něco. O ne. A jakože jo, budeš ani svítit. To se řekne na okno, až pak můžeš ho posvítit, dokud neodejde. Tady tohle se vždycky objeví, řekneme ahoj, jdu doleva nebo prava. A potom musíš si zavřít dveře. To prostě speedrun, ne? Na tohle. Dobře. Ano. Lepší Tohle? baterka. Můžeme bavit tu... Takže ta baterka se nám teď bude hodit. Jo, lepší A baterka. můžeme ještě něco, ne? Jo, já bych dal tohle, přidal se na počítači, tak bych na ten žaltek energie. Protože tam jsme skoro... A já jsem se skoro furt. No, tak, promiň. A jsme znovu chudí. Průměrný student. Průměrný. Ale bacha, teď to začne nabírat táčky na noc. Tak to bude hodně rychlý. A jo, neťuká ještě. Lidi. Že... Když tak můžeš sebírat ty věci, ty jeho supplies, zatímco ťuká. Teď můžeš multitaskovat. Počkej, já jsem mimo. Taky. Má jsme cíple. Naštěstí si to dal. Už to dá být hodně to. Intenzivní. Ano. Pomoc! Začíná to být hodně to. Jsem se tam motá hlava skoro. Já nevím, jaký je to správný pojem. Číka. Dobře. Králík. Dej mu splice. Maska nebo? Ne. To je tak intenzivní. Hi. Tak. No. Umíš matiku? Ne. Ne. Co je to? Musíš hodit to plešáka, aby nás nechal na pokoji. Jak se hází plišák? Budeš mít plešáka a musíš k němu jít. Něco jako máš Jana, ale budeš mít na druhé straně. Tak něco asi jako to. Dobře, když to neuděláš, tak nám bude žrat energii. A jako hodně.
Tady já si dám tohle, bohužel. Budeš mít menší sprint. O půl sekundy. Hej, do 10. to dáme, podle mě. Jo. A potom to video ukončíme a půjdeme se dívat na anime. Tamhle. Já bych to dal co nejdýl můžeme. A vždycky kontroluj toho plšáka. Ho nemůžeš hodit hned. Ale hoď ho kdykoliv můžeš. A máš čas. A jak ho házem? Ečkem. To teď nemůžeš prostě. Čika. Bunny. Jo, hoď plšáka. Jak to má stíhat? Ne, už mi to žere. Prosím, neděj to. Já jsem mrtvej. Hey. Oh my god. To je stressful, jsi sám. Kam já jsem nehodil ani toho plišáka. Skurvenýho. Jo, tak asi. Doslova ti tam jde všechno. Já jsem mrtvý, ale já nemám... No. Já už tam mám energii synak. I'm dead. Promiň, Ondro. Kdybych neumřel, tak bychom to dali. Ich habe nicht. A já jsem si říkal, proč ta energie ještě nešla. Na to jsem vlastně umřel. Na koho? Máme ještě 2 životy, že? Jo, jdeme. Škoda, že jsme nevluzli jeden ten život. Ale můžeme koupit zpátky. Teď se soustředit, ale rychle. Musíme ho soustředit. Fokus. Jak zjistím, že můžu házet toho pěšáka? No můžeš ho buď hodit na poslední chvíli, ale to nesmím nedoporučuju. Jak to zjistím? Nevím, třeba ho hoďka... Vlastně budu u něho. Tak nějak. Třeba. Číka. Jo, teď ho hoď, teď můžeš hodit. Teď ho hodit. Stalo se. Tak ty, ale otevřej ty dveře, prosím. Já se snažím. Jan. Já mám masku, svítím ještě na manga, na všechno. Ale já bych si chtěl vyměnit, já to mým líp, myslím, že s tímhle. Týka. Otevři. Můžu čiku otevřít Jo. teda. Králík. Mám Jana. Já jsem dal mezerník, ale vole. Kámo, mě to fakt nejde, ty vole, tahle hra. Já to zvládnu. Vlastně 10. noc asi nedáme, jak to koukám. Možná, kdybych to hrál víc. Možná bychom měli Matese, To je ale jedno, dáme tohle. To je úplně dost jako to kuře a to. Mu taky musíš masku. Takže budeme mít masku non-stop doslova. Chceš větší sprint? Jo. Vzal? To se hodně hodí. Necháme životem. Já jsem tu koupit ten tarot card. Jsme měli nějaký tarotky. Já zase nechci tohle video stříhat 20 hodin. Pravda. Jo, musím natahovat. Jako, já nevím, jestli to budu moc uploadnout vůbec takhle. Příště musíme se ho vzít Matese. Vlastně. Mohli bychom. Připrav se na činku. Díky. Bacha, plešák. A to co? Už nám žere energii. Bacha. Musím natáhnout. Kamery otevři, kamery.
Tak kecám kamery. Kde Freddy? Plšáka, hoď plšáka, hoď plšáka. Je pešák. Tam to. Říkám, už bude házet na poslední chvíli, a to se Já nevyplatí. myslím, že mám za... Janíka. Tady Janíka. Už to umím líp. 10. noc jsme dali už. Freddy. Tady teď dám tohle. To bude pro mě virus. Facial recognition. Tak co? Facial. To je nový tohle. To je také vystřel. Dáme tohle, až mě musím muset díl koukat na ně. Ale dáme tohle. Zkusíme to, co udělá. Tak máme víc život pryč. Teď budeme rychlejší, čím víc jsme do noci. Teď to bude intenzivní. 10. noc. Takže ti věřím, že máš mít záda. Plšáka hoď. Mamějka. Takhle, musím kouknout kameru. Dobrý, musím natáhnout. To je stres. Dobrý. Ale si synku ten. Maska. Máš pravý? Koukni na kameru teď ty, můžeš dát to za mě. Jak to mám klikat na to? Ne, prosím, vyměň se. Otevři levou a pravou. Pravou dej taky. Hoď plšáka. Házím. Opičáka. Svítím. Jen tak. Ne, to je blbý, hlas, to je blbý, všichni jsou blbý. Tohle. Ten je na hovno nejvíc. Nejmíň, musíš říct, ne? Ne, já nevím. Já nevím, kdy mám zavírat tu ventu ani. Nice, chariot. Nice, prvních 15 sekund, tak se nebere energie. Ok, berem. A ještě tohle, ne? Tohle. Chceme být rychlej z domů. A můžeme i. Nemůžem. Můžem. No, můžem. Ne, já tak nemám čas chargeovat ten generátor. Ok. Tak už na nic. Zavři se všechny dveře, levou, pravou. Hned? První 15 sekund se nám nic neděje. A řeknu teď, tak ty taky dej pryč ty dveře. Teď, dej pryč. A kdy to mám zavírat? Teď, zavři. Pojďme. A tu ventu, kdy mám... Kurva! Promiň. Já nechtěl. Unavený jsem. Tak to se tady zapíchneme. Hádám. No potom jak můžeme. To tady dám sám. Aha.
No nic. Takže tady No nic. ukončujem náš stream. Doufám, že se to líbili, jestli dělíte like a odběr. Ano, A jestli to uvidíme někdo vás. uvidí, takže video další bude možná jako... My to budeme spolovat ty videa, možná teď, jo, ano. Někdy budu samotný. Takže čau. Nazdar. Super, takže to jdem vypnout a to vyklepnem.